Dámy a pánové, dnes si budeme povídat o Vyšegrádu a o EU. Já si myslím, že oboje tady tyhle ty spojenectví mají smysl. A Vyšegrád má v rámci EU nutno konstatovat ten smysl, že je taková protiváha Německu a Francii. To je důležitý. Nicméně, tady komentář od někoho, kdo se jmenuje Petr Šabata. Nejsem si úplně jistý, kdo to je, neznám, ale má tady nějaký názor, který respektuju. Nicméně, dámy a pánové, tento komentář byl sdílen napříč hlavně pro unijních stránek a webů, protože je jakoby protivyšegrádský a pro unijní, protože někteří lidi mají pocit, že Vyšegrád svou existencí a tím, že tady tyhle ty čtyři státy, Polsko, Česko, Slovensko, Maďarsko, tím, že spolu spolupracují, tak nějakým způsobem ohrožují integritu EU. Podle mě je to blbost, podle mě nevidím důvod, proč, když už jsme v EU, tak nevidím důvod, proč by Vyšegrád nemohlo fungovat i v rámci EU. Ale tento článek a dneska si, dámy a pánové, zahraju na Tartaruskast, protože si ho pročteme a budeme mít nějaké reakce. Protýkám, nebudeme se hádat, když možná budeme. Vyšegrádská spolupráce ztratila smysl nikoli vinou koronaviru. Zajímavý zamyšlení, ale dobře, přečteme si, co tady Petr Šabata říká, ale jméno čte. Ono je to teda jako audio záznam, ale tady je prostě přepis. OK, tak to přečtěme. Opuštěna i těmi nejbližšími a stanou všeho zájmu vytrácí ze středoevropského prostoru Vyšegrádská čtyřka, která neustále funguje. Lídři se scházejí, komunikují spolu, nechápu, ale dobře, tuto kdysi vítanou účinnou spolupráci Československa, Polska a Maďarska nepřipravila o život nemoc COVID-19, ale mnoho jejich vlastních chronických chorob. Ukažte mi stát, který nemá chronické choroby a já vám řeknu, že pochází z fantasy knihy. A když přišla krize s nákazou koronaviru, dostala se do stavu, ve kterém nezabere ani politický remdesivir. Pane vtipálek, dobře. Tedy lék, na jehož vývoji výrazně podílí český vědec Tomáš Cihlář a který pomáhá v nejtěžších stádiích nemoci. Vyšegrád by nezachránil, protože se vytratil smysl a v prach se obrátil jeho základy. Základ je spolupráce čtyř států. Jak se to může vytratit? Vyšegrád není, dámy a pánové, politická frakce. Nebo de facto by to politická frakce být mohla, ale není to něco jako Evropská unie, že by to mělo centrální vládu, hymnu, zákony, i když v případě Evropské unie nevím, jestli se dá mluvit o centrální vládě, protože řídit Evropskou unii pomocí jednoho parlamentu a komise, která, já nevím, jak to úplně popsat, komise, čemu tam ta komise je, jako, řeknu to úplně primitivně. Pro Evropskou unii by bylo kurva drát výhodný, kdyby, dámy a pánové, kdyby měla něco jako je poslanecká sněmovna, něco jako senát, něco jako prezidenta, který má, jak se tomu říká v Americe, sakra, exekutivní práva. To by bylo výborný. Nutno konstatovat, že co se týče EU, tak to nemá. A právě řízení komise, která jakoby vytváří, Eurokomise je strašně vtipná v tom, že je to zároveň prezident EU a zároveň horní komora v Evropské unii. A taky je problém, že tam ty lidi v Eurokomisi jsou strašně dlouho, to už něco jiného. Přitom společenství čtyř sousedních zemí mělo předpoklady lépe než velká Evropská unie, čili takové hrozbě, jako je šíření koronaviru. Chyba lávky, hranice se pozavíraly ráz na ráz, žádné videokonference premiéru se předtím nekonaly. Postihlo to i kamionovou dopravu. Jak to kurva řešila Evropská unie, to kurva vůbec nějak neřešila. Já jsem to říkali ve zpravodajství. Evropská unie dokáže je docela slušným způsobem žehlit ty následky, ale Evropská unie nedokázala řešit koronavirus akčním způsobem, aby předešla jeho šíření. Plán pro Evropskou unii měl být takovej, že se neprodyšně uzavřou ty části zemí, kde se koronavirus vytvořil, to se nestalo. A Evropská unie se rozhodla uzavřít vnější hranice dávno potom, co v Itálii už umírali lidi ve velkým. A jako koukněte, Vyšegrádská skupina je hlavně o nějaké ekonomické spolupráci a o nějakým obchodním modelu a jasně, je i o politické spolupráci, ale když dojde na šíření smrtelného viru, který ignoruje hranice a absolutním způsobem ignoruje, jak bych to řekl, národnosti, no, to je správný výraz, absolutním způsobem ignoruje národnosti, tak do prdele nemá absolutně smysl ohlížet se na nějaký státní celky. Každý stát si to prostě zařídil podle toho, jaká byla situace u nich. A fungovalo to. Jo, jako v Polsku, na Slovensku je u nás poměrně málo mrtvých. Samozřejmě prostě každý stát se postaral sám o sebe, protože má nějakou vlastní infrastrukturu. Jako, neřeknu, kdyby Vyšegrádská skupina byl jednotný stát,
která má prostě nějakou hlavu, nějaký vedení, tak chápu, že ta kritika by byla na místě, že blbě zvládli koronavirus, ale v této situaci prostě každá vláda měla vlastní plán, vlastní model, který byl účinný. Toto dnes tady 283. Jak je tam Polsko? Počet mrtvých 839, to je horší, ale když to přepočteme na počet obyvatel, tak je to 22, což je celkem slušný skore, jako je takých jeho rozvíc, že jo, co si budeme říkat Poláku. Čekejte, jak byl ten přepočet na počet obyvatel u nás? 26. No tak my jsme na tom ještě hůř než Polsko, co se týká jako přepočet na milion obyvatel. Dobře, Polsko, co Slovensko? Slovensko na to myslím nejlíp. Slovensko, tady. Pardon, dělám si srandu, pochopitelně. Slovákia, tady. 27, výborný. Výborný skóre Slovensko, blahopřeju. A co Maďarsko? Hungary, 425 na 44 na milion. No Maďarsko, jestli dobře si to dobře pamatuju, dopadlo nejhůř. Ale furt je to relativní malej počet oproti, a mě by zajímalo Německo, jak na tom. Německo, 92 na 1 milion, počet na tvoje katastrofální. Co Francie? Wow, Itálii ani nebudu hledat, to víme, že na tom špatně. Dámy a pánové, koronavirus byl průser v každý zemi. Tady je nutný prosím pochopit, že Vyšegrádská skupina je skupina. Není to prostě politický státní útvar. Samozřejmě, že kdyby byl, tak si myslím, že by to bylo docela zajímavý. Kdybychom dokázali vytvořit nějaký Commonwealth, nějakou konfederaci, to by bylo zajímavý minimálně. Jako každý stát je samostatný, má svoje samostatné zákony, ale zahraniční politika je sjednocená. To by bylo zajímavý. To by bylo minimálně rozhodně zajímavý, ale jakož to takhle není. Jakož je Vyšegrádská skupina prostě skupina, tak prostě každá země si to pořešila podle sebe. Hranice se pozvíjali, bla bla bla, pustilo to kamenovou dopravu. No, jasně, že na hranicích bylo. byly zácpy, protože když se uzavřely hranice, když ze Schengenu najednou uděláte anti-Schengen a najednou zase státní hranice de facto existujou, tak co se stane? Že by začaly vznikat kolony? Mimochodem, kolony vznikaly, protože se prostě kontrolovali řidiči. Jo, podotýkám. A ačkoliv jsou všichni země zavěsené na zahraničním obchodu, tak zásobování pro zásobování byly hranice otevřený. I ta naše stupidní vláda věděla, že zásobování musí proudit jinak cípnem hlady. Vyšegrád se projevil jako parodie na spolupráci. No, pokud bych měl posuzovat výkon Evropské unie v reakci na hrozbu koronaviru, tak to by nešlo ani mluvit o parodii, tady by šlo mluvit o pohřbu. Dámy a pánové, pokud bych měl hodit nějakou reakci na to, jakým způsobem Evropská unie prováděla opatření proti koronaviru a pokud bych měl nějakým způsobem ohodnotit tu spolupráci, myslím si, že nejvhodnější reakce na efektivitu Evropské unie v boji proti koronaviru by bylo tady tohleto. Tady se klidně mohlo stát, že v té rakvi by byla Evropská unie. Tady ta zastraná pandemie neprospěla žádný mezinárodní spolupráci. Samozřejmě, že jako Vyšegrád nefungovala jako jednotný celek, ale to ani Evropská unie. Do prdele, ani Spojený státy nefungují jako jednotná země v boji proti koronaviru. A toto je jednotná země. Argumentovat koronavirem proti jakýmukoliv státnímu uspořádání nebo jakýmukoliv státnímu celku je tak k smíchu, protože to byla tak chaotická situace kolem toho viru, dámy a pánové, že můžeme být vůbec rádi, že se vlastně v unii nerozpadla. Což je jako jí mimochodem pořád hrozí, protože je vidět, že Unii by prospěla větší rozhodnost. Jako, já pořád patřím mezi lidi, kteří fandí evropské integraci, ale myslím si, že by to celý ten celek chtěl do prdele reformovat, protože z dlouhodobého hlediska je to takhle neudržitelný. Současná forma vlády Evropské unie není pro krizi. Pro mír je to výborný, ale pro krizi ani kurva náhodou. Dobrý, jdeme dál. Řešení krize od sebe ještě více odlište od čtyři země. No jasně, každý zavádí jiný opatření do prdele, taky jsme i... Ano, podobný, ale jiný kultury, jiný politický prostředí, které se na začátku 90. let domluvili na výhodné spolupráci. Ty vole, už nemůžeme ani číst. Viktor Orbán v Maďarsku ještě víc utáhl šrouby. Tak budeme doufat, že je povolí, no, jako byl by to průser, kdyby z Maďarska byla diktatura. Jím ovládaný parlament dal vládě možnost řídit zemi pomocí raketu a bez časového omezení. Argumentuju Římem. Když nějaká katastrofa, je potřeba, aby byl v čele někdo, kdo bude moct dělat rozhodný opatření. Teďka je teda mimochodem důležitý, že až skončí tady ta korona krize, aby Viktor Orbán ty šrouby zase povolil. Jestli to udělá, je otázka. Spolek důstojně rozpustit.
OK, jasně. Zahoďme tu ekonomickou spolupráci a vědeckou spolupráci. Tam mimochodem i vědecká spolupráce, dámy a pánové. Tady tyhle ty dvě věci fungují. A samozřejmě, že virus alertovo hrozil, ale jako furt to funguje, tady tyhle věci. Rozpustit Vyšehrad, to by znamenalo omezení ekonomické a vědecké spolupráce, protože, jak říkám, Vyšehrad není státní celek. To je jako chtít vypustit prázdnou vanu. To by se museli rozpustit diplomatický a obchodní vztahy, protože takhle funguje Vyšehrad, ježišmarja. V Polsku trvá vládnoucí strana Jaroslava Kaczyńského na konání prezidentských voleb 10. května s dalším vážným překážkám, způsobeným nákazou a pochybnostem a jejich férovosti. OK, k tomu bych rád viděl nějaký zdroj. Teď by volby opět vyhrála Kaczyńského sponec Andrej Duda a vláda by si pojistila další významný úřad. To je jako stěžovat si na to, že vyhrál Miloš Zeman, no tak jako vyhrál, protože teda za A věděl, jak vést kampaň a věděl, jak mobilizovat svoje voliče, což prostě lidi kolem Drahoše nevěděli. Respektujeme demokracii nebo nerespektujeme? Dva ze členů Vyšehradského spolku se teď navzdory kritice EU vydali ještě dál mimo demokratický půdorys, který je pro Česko za všech vlád od roku 1990 nepřekročitelný, včetně těch úřednických a kabinetu Andreje Babiše. Jako hele, u Polska jsou dva průsery. Za A zákony proti blasfemii, jo, který tam jsou, jo. S tím se asi nic moc neudělá, protože Poláci, jak se říká, co Polák, to katolík, a oni to prostě berou jako svoji národní hrdost, že jsou katolíci. S tím se nic neudělá. Co se týká toho zákona zákon o ústavním soudu nebo o nejvyšším soudu, nějaký takový průser v Polsku je, co se týká soudců, tak je to taky nepříjemnost, ale jako co se s tím dá dělat, jako můžeme říct, tohle nelíbí se nám to, ale zas tak grandiozní ohrožení demokracie to není, no. Jako, je to problém, samozřejmě, že díky tomu se Kaczyńského strana, jak se jmenuje, Právo a spravedlnost. Jako samozřejmě, že díky tomu, že budou moct soudce poslat dřív do důchodu, tak se pravděpodobně polská vláda dostane i k nejvyššímu soudu, jo, tam nasadí svoje lidi, ale je to špatný, ale není to zase takový katastrofální ohrožení demokracie jako v Maďarsku, to bych chtěl zdůraznit. Pak je tu Slovensko, nejenže má výborná čísla v potírání nákazy, což je možná komplementárně propojený s tím, jak málo tam žije lidí a jaká je tam hustota zalidnění. Po urnových volbách má civilizačně jinou vládu. Zásadně demokratickou, jasně orientovanou na EU. Slovensko je v eurozóně a chce být jako solidární člen u všech změn, které EU činí. Já mám pocit, že ten člověk, dámy a pánové, si vážně myslí, že Vyšehrad je něco proti EU. Já nechápu, jakým způsobem může Vyšehrad ohrozit EU. Leda, že těsnější spolupráce ve Vyšehradu bude protiváha proti Bruselu a proti Francii a Německu, protože to jsou hlavní hegemoni v EU, zejména potom, co je teďka Británie v tahu. To je tak jediný vliv? V programu nové vlády se sice Vyšehrad zmiňuje, ale jedním dechem se tu mluví také o vytvoření takzvaných tematických koalic, pokud lépe zajistí slovenské zájmy. Mhm. Takže tady se přizná, že se mluví o Vyšehradu, ale dodává se o tematických koalicích a chybí mi tu nějaký detaily, co jsou ty tematické koalice, ale pokud jsou ti do prdele na mysli obchodní vztahy s jinými zeměmi v rámci EU, tak v čem je problém, to dělají všichni. A pokud dobře vím, tak Slovensko chce být ve Vyšehradu, protože ve Vyšehradu jsou jejich nejbližší spojenci, jako to, co se týká ekonomiky obchodu, ekonomika obchodu je de facto to samý. Mezi Českem a Slovenskem aktuálně takový odstup, jak je rozdíl v názorech Zuzany Čaputové a Miloše Zemana na ochranu klimatu, tady opravdu velký. Slova ministra zahraničí Tomáše Petříčka o možném červencovém otržení hranic se všemi sousedy, tedy i nevyšegrádským Německem a Rakouskem, jsou nadějná. Ale kdyby Vyšehrad jakž tak žil, nebylo by třeba po dvou měsících takových slavnostních příslibů. Ten chlap vypadá jako já, kdybych vzdal své šance cokoliv v mém životě změnit. Ten chlap prostě vypadá jako já, kdybych to už vzdal. Je čas nějaké probě uchovat užitečný Vyšehradský fond podporující kulturu, vzdělání a výměny mládeže a důstojně spolek rozpustit. Tohle je hlavní součást Vyšehradu, ještě obchod a věda. Co tam chceš rozpouštět? Ten člověk neví, co je Vyšehrad, do prdele. Já opravdu nevím. Já jsem čekal, že ten článek bude blbost, ale co chceš rozpouštět na Vyšehradu, když ty podstatné části Vyšehradu tam necháš? Jako jediný, co by mohla být jiná, je, že spolu prostě hlavy státu nebudou komunikovat. No hlavy státu, prostě ústavní představitelé, protože jako většinou je to na premiérech, že jo, ale v nové době po koronavirové bude důležité mít ty správné spojence, což nejsou jen ti za hranicí aktuálně víc de facto zavřenou. Za hranicí jsou všechny státy, to je ten vtip. Argument, že Vyšehrad mezi sebou uzavřel hranice, a to je to vtipný, ten argument proti Vyšehradu by šel použít i proti EU, protože EU, státy EU taky uzavřely hranice. Všechny tyhle ty argumenty, a ten člověk je očividně pro EU, a to mám si tady, že to je na tom textu absolutně znát. Všechny tyhle ty argumenty proti Vyšehradu by šly použít i proti EU. What the fuck? Ne, já opravdu nevím, lidi, jako tohle je tak
Tohle je tak absolutně mimo článek. Já si naopak myslím, že jako po této krizi bude naopak důležité, aby spolu Vyšegrád táhle ještě víc, protože bude potřeba obnovit obchod a bude potřeba znovu nahodit ekonomiku. Nebo ještě přesněji řečeno, ono je důležité, aby táhla spolu celá Evropská unie, nebo ještě lépe, aby se rozběhla ekonomika celého světa, protože to zasáhlo úplně všechny země. Ale jak říkám, tady tyhle ty argumenty, ježišmarja, Vyšegrád musí být. Teď tady vidím tady tohle, ten si vůbec nevšim, jak jsem tady tím projížděl. Vidíte to? Vyšegrád musí být zničen nejvyšší čas, aby se, počkejte, na to se ještě leskuje podívám. Já mám prostě pocit, že tady jsem narazil na část webu, která jede aktivně proti Vyšegrádu. Připeme písit, jak upozorňujeme, že se ujalo přirovnání Bruselu k Moskvě. No ujalo. A víš se, proč se ujalo přirovnání Bruselu k Moskvě? Protože když se řekne totalitní stát a centrum totalitního státu, tak se lidi představí Moskvu. A potom se říká, že Brusel je Moskva. Protože někdo má pocit, že na nás uvaluje nějakou formu totalitně nadvlády. To je to samý, jako když se o těžkých hrách říká, že jsou Dark Souls, nebo že jsou jako Dark Souls, protože když se řekne těžká hra, tak se lidem vybaví Dark Souls. Já bych neřekl, že Brusel je jak Moskva, hlavně kvůli tomu, že vláda Evropské unie sídlí ve Štrasburku a Bruselu. To je jedna z věcí, co mě sere na EU, ale dobře. Doba po koronavirová je námět na mnohem větší integraci v rámci Vyšegrádu. Je otázka jiná, jestli je i na mnohem větší integraci v rámci Evropské unie, ale to by se, jak říkám, muselo začít s reformováním obsahu Evropské unie, protože v této sestavě Evropská unie nemá šanci obstát v krizích.